musí trovat na konečně. To bych chtěl, no. Tak já jsem tam furt snaží, prosím, taky si pomůžu. Jestli na olympiádě budou zít však jak verbu. Už několik roků se snaží prosadit tančení lutyče na olympiádě, a to bude těch televizí, aby se na to dívat. Říkám, jestli na olympiádě budou zít však jak verbu, tak něco hodně špatně. Thank you.